Zdravím. Dobrý den. Dobrý večer. Je dobrý den. Thank you.
večír. Zdravíčko. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večír. Zdravíčko. Večer.
Nemohl byste více rozsvítit? Jsem šeroslepá a nic nevidím. Dobrý den přeji.
večer. Máte tady nějaký světlo? Zdravíčko. Dobrý den. Dobrý den. Co to je tohleto? Neuvěřitelný. Zde řidičák vyhrál nebo co?
Dobrý den. Dobrej.